Super úplněk ve vahách 8. dubna 2020. Milí přátelé, Saturn se nám nově přesunul do vodnáře a to kromě jiného znamená i velkou zodpovědnost vůči společnosti. Co každý z nás může udělat pro dobro a pomoc lidem kolem nás, i kdyby to mělo být jen vlídné slovo, pochopení, uklidnění, vše má ohromný význam, všechno se počítá. Ve středu máme nejsilnější úplněk v tomto roce. Astrologové ho nazývají superúplněk. Tento dubnový je vůbec nejblíže naší Zemi v tomto roce, jak jen může být. Je na 18. stupni znamení vah, v opozici na slunce v Beranu. Takže vždy při takto silném úplňku můžeme očekávat silná zemětřesení, záplavy a podobné živelné pohromy. Během posledního superúplňku bylo zemětřesení v Záhřebu. Slunce symbolizuje naše vědomí a měsíc naše emoce a pocity. V době takto silných úplňků, kdy je vyzařování měsíce nejsilnější, se už několik dní před úplňkem oceány vzedmou a objevují se nejvyšší vlny a nejsilnější bouře. Zvláště nám, že nám se stává, že námi v této době zmítají vlny emocí, můžeme být velmi zranitelné, často nervózní nebo v depresi. Vždyť je měsíc představitelem ženského principu. Tyto projevy citů neznamenají ztrátu síly, nýbrž proudění energie. Úplňky jsou tedy výborné pro pročišťování našich zablokovaných emocí. Je to jako silný proud vody, který protrhne ucpaný kanál. Toto působení ještě zesílíme půstem, nezištnou činností nebo obětováním něčeho pro ostatní. Váhy jsou vzdušné znamení a jsou velmi spravedlivé a rovnostářské. Proto symbolizují vztahy. Vztahy by ve své podstatě měly být také takové. Nyní máme možnost své nejtěsnější vztahy uvidět velmi zblízka a bez příkras. Jsme si v nich rovni? Pomáháme si nebo bojujeme každý za sebe a své ego? Kdy jindy to můžeme vidět lépe, než nyní v době izolace? A nakonec i vy, kdo jste sami, máte možnost poznat, jaký vztah máte sami k sobě, co vylézá na povrch, s čím v sobě bojujete. Je to archetyp rovnováhy a spravedlnosti. Úplněk má v sobě hodně napětí, protože se nachází v té kvadratuře s konjunkcí Jupiter-Pluto. Navíc Slunce je v konjunkci s Eris, bohyní sváru. Budeme mít tendenci ve vztazích spíše bojovat. Váhy jsou o rovnováze, ale rovnováhu začneme nejvíc hledat po zviditelnění a velkém tlaku ve vztazích. To přesně odpovídá plutonsko-jupiterské konjunkci na vrcholu úplňkové té kvadratury. Určitě máme téměř všichni ve svém těsném okolí někoho, kdo nám dává zabrat, kdo cvičí naši trpělivost, soucit, lásku a vyvádí nás spolehlivě z klidu. A my si nepřejeme nic jiného, než ho změnit, změnit jeho návyky, chování a vše bude zase v pořádku. Stačí přece, aby přestal dělat tamto nebo ono. Ovšem většina z nás si dostatečně neuvědomuje, že přimět někoho ke změně, i kdyby to bylo pro jeho dobro, vede pouze přes nátlak a manipulaci a zasahování do života dotyčného. Toto narušování hranic vede vždy ke zničení vztahu s dotyčným. Představte si například situaci, ve které se celý svět nachází. Někteří máme strach z nakažení, někteří z finanční krize a jak se nás dotkne, někdo má vztek, že nemůže žít svobodně jako před pandemií a někteří nezvládáme každodenní stereotyp a intenzivní kontakt s našimi nejbližšími. Ať už se nás týká cokoliv, přemýšlíme tak, že pokud se nám vně nás něco nelíbí, chceme to eliminovat, úplně zrušit, abychom my mohli být spokojeni. Ten princip spokojenosti ale funguje úplně naopak. Vnější svět se nás nikdy nepřestane dotýkat, ale my se musíme nějak umět vyrovnat s vnějším světem a problémy vně nás, včetně partnerských. Ten nejprimitivnější způsob řešení
je chtít vymazat ze světa všechno, co mi není příjemné. To by potom někdo mohl chtít zrušit nás a tak dále. Takhle to nikdy nemůže fungovat. Toto uvědomění je úplným základem duchovní cesty. Dalšími fázemi jsou pak nutnost vstupovat do konfliktu s okolím, to je opoziční beran, a umění tyto vnitřní konflikty zpracovávat. Naše vnitřní konflikty s okolím jsou pro nás výzvou k vývoji a neměli bychom z nich utíkat. Veškerým tímto obrovským tlakem, který umí Pluto s Jupiterem v téčku se světly, se učíme zacházet sami se sebou. Tímto úplňkem počínaje budeme téměř po celý rok pod vlivem téhle konjunkce. Je spojena s enormní mocí, ať už je využita pro dobrou či špatnou věc, a také s bohatstvím. Bill Gates má například tuto konjunkci v horoskopu narození. Je na každém z nás, jak tyto vulkanické síly využije, obzvlášť pokud nám příznivě aspektuje něco zásadního v horoskopu narození. Je to i energie k nadlidským výkonům a také k prohloubení víry a vnitřní jistoty. Uvědomme si všichni, že pokud chceme svobodu ve vnějším světě, je potřeba si začít uvědomovat svůj vnitřní svět a učit se s ním zacházet. Svoboda je totiž vždy spojena s vědomím a lidstvo jako celek prostě vědomé spíše není, než je. Proto ta izolace. Popřemýšlejte o tom. Svoboda je velmi vědomý stav a je vysoce etický. V momentu, kdy si začneme uvědomovat, že žijeme se sebou v morálním konfliktu, že nevyjadřujeme sami sebe, že souhlasíme s druhými, a přitom nám z toho není dobře, že podléháme názorům a míněním, abychom nemuseli do toho nutného konfliktu, začínáme být svobodnými. Ta bezkonfliktnost je cestou do pekel, do úplného zmaru a do otroctví. Morálka je pro nás v současnosti velmi naléhavé téma díky této plutonsko-jupiterské konjunkci. Jak řekl velký myslitel Viktor Frankl, morálka je otázkou volby. Každý se s tímto tématem určitě setkáme a setkají se s ním především ti, co řídí tento svět. Jestliže většina z nás volíme ze strachu, z pocitu ohrožení nebo z důvodu nějaké jistoty cestu, která není naše, tak se dopouštíme největšího omylu. Tyto jistoty zvenku nemůžeme nikdy trvale získat. Přeji nám překrásný úplněk.